Dobrý večer, je čtvrtek 11. července a já vás vítám k losování hry Šťastných 10 a nadstavbové Královské hry. Losujeme za přítomnosti státního dozoru a notáře. Držím vám palce. Prvním vylosovaným číslem a zároveň číslem královským je číslo 39. 2. 47. 31. 74. 57. 36. 77. 32. 70. 22. 73. 52. 17. 56. 79. 37. 8. 27. 46. Ve hře Šance milion losujeme toto šestičíslí. Dnešní losování končí, já blahopřeji všem výhercům a zítra se budu těšit opět na viděnou.